Srdečne vás všetkých vítam a teším sa na naše dnešné rozprávanie o skúsenostiach s produktami. Každý človek, myslím si, že chce byť zdravý a každý istým spôsobom. Niekto viac verí tej medicíne, niekto je naklonený takej tej prírodnej ceste, no a myslím si, že naša komunita je presne tá druhá skupina ľudí. Čo sa mňa týka, ja mám otestované skoro všetky produkty. Teraz novo testujem čaj ranný, ktorý som si dvakrát urobila. Lahodná chuť, príjemná vôňa. Je pravda, že keď si ho ráno dám, tak vôbec nepotrebujem kávu. Káva mi príde na rozum niekedy tak až okolo obeda, že aha, veď som nemala kávu. Ale je pravda, že tá hlava, a normálne včera, keď som rozmýšľala, že aký názov dám tej skupine, ako to urobím, tak zrazu tam bolo, že zdravotné okienko, to mi tam takto išlo. A Peťa hovorí, no nejak tam vytvor tú tému a budú sa tam ľudia pýtať, hovorím, no jak to nazveme, čo tam budú otázky, odpovede. No, takže je pravda, je to krátky čas ešte, ale myslím si, že tá hlava funguje lepšie. Čiže to je za mňa čaj. No a referencia taká staršia na Queen Crème. Bavili sme sa o tom hlavne v lete, že veľa ľudí má problémy s tými nechtovými mykozami. Na nohách sa bavíme o tých nechtoch, ktoré vyzerajú škaredo, žlto, hnilo, proste hrozné. A je to, či si to človek donesie z plavárne, zo sauny, odniekiaľ si to nosíme. Väčšina ľudí používa rôzne lekárňové masti, ktoré možno na chvíľku fungujú, ale keď to človek prestane mazať, tak sa to vráti naspäť. A je to dlhodobá záležitosť. No a mám kamarátku, ktorá to teda testovala a sa jej pýtam včera, že ty a čo ten tvoj nechet? Jej, ja už som aj zabudla, on je úplne v poriadku, hej? A trvalo to možno nejakých do 2 mesiacov, 6 až 8 týždňov, kým sa z nechtu, ktorý bol fakt, že škaredý 2 roky a vždy na tej hojdačke, že lepšie, horšie, ale stále to tam bolo a zrazu to má úplne pekné, krásne, ani nevie, že ani už neviem, že tam niečo bolo. Takže za mňa ja sa veľmi teším. No a dávam slovo vám, kto má aké skúsenosti, kľudne sa pochváľte, kľudne sa prípadne aj pýtajte, ak ste tu noví a chcete sa opýtať niečo konkrétne. Na to vlastne sme sa tu dnes stretli. Peťko. Ja začnu referencii, pretože na školení ste asi mohli vypozorovať, že som mal veľké problémy v rámci nosu. A ja som si poleptal prostě z našeho čaje asi nos. A tak jsem si 3 dny nanášel na vatičku Queen Crème a přímo do nosa. Takže po 3 dnech mám takové, řekl bych, 80% úlevu. Takže už nemám takové ty stavy, že jsem se fakt nemohl ani dodechnout, že jsem se měl někdy pocit, že víte, jak někdy bývá u rýmy. Když máte hlubokou rýmu, tak máte najednou pocit, že se dusíte, že vlastně, že se nemůžete pořádně nadechnout. Takže od včerejška už tady tenhle ten pocit je úplně krásně pryč a vlastně jsem používal jen tady to, co máme, a do spreje, který jsem našel prázdný, tak ten jsem vylil, nevím, co tam bylo za obsah, tak jsem to vylil, vypláchl jsem to vodou a udělal jsem si velmi slabý čaj, večerní, náš bylinný čaj. A ten extrakt jsem dal, vlastně ten čaj studený jsem dal do toho spreje do nosu a tím jsem si to 3x denně prostřikoval. Ze začátku musím říct, že to pálilo mírně, protože ta sliznice byla asi hodně podrážděná, ale na podruhé, na potřetí jsem si na to zvykl a myslím si, že to bylo skvělý. Nedoporučoval bych to asi stříkat, kdybyste si to takhle vyráběli nějak dlouhodobě, ale třeba ten jeden den na to uvolnění, takové ta největší rýmy, tak mě osobně to teda pomohlo, což bylo super. No a samozřejmě dál pokračuju každý den ráno večer umývaním zubů naším mídlem, což je teda jakože fakt psychóza, že člověk si uvědomí, že na co všechno to naše mídlo je, že to není jenom na zelenou hlavu a na to, aby jsme měli nádherné vlasy, a to ještě určitě holky řeknou, a řeknou svoje reference,
a že to likviduje problémy puchýřky, puchýře a já něco všechno záněty, váčky. To všechno určitě někdo popíše, ale že se s tím dají čistit nádherným způsobem zuby a že se nádherně to napění, tak to mě osobně velmi překvapilo a samozřejmě hojí to dáseň a vše, co se dutiny ústní týká. Tak toliko reference za mě. A když budete vy pokračovat v referencích, tak vás poprosím, vždycky řekněte produkt, který máte a jak dlouho ho používáte a jakých výsledků jste se dočkali. Karinko, neslyšíme tě. Janka Vider má se hlásit, děkujem. Vypnutý mikrofon. No. Jani? Teraz počuť? Haló? Áno. Už počuť. Dobrý večer, mám jeden dotaz. Ako je to s moringou a zápal močových ciest? Koľkokrát to treba brať? Dokud to nezmizí. Jak si môžem dávať dve tabletky denne alebo koľko? No, pokud je člověk nový, tak já vždycky doporučuji jednu tabletu po dobu prvních 5 dnů a opravdu jenom jednu, aby to tělo si na to naběhlo, protože přece jenom tam je tak obrovská várka vitaminů a minerálů, všech 30 vitaminů a minerálů, které to prostě obsahuje, tak aby nedocházelo k nějakému velmi rychlému a brutálnímu efektu toho těla a imunitního systému jako takového, tak doporučuji jednu tabletu po dobu 5 dnů a potom to zvednu na 2 tablety na den. Ale samozřejmě močové cesty, všechny tady ty problémy, které jsou, já za mě rozhodně čaj a myslím, že tady máme i nadšence, kteří už si z toho dělali i sedavou lázeň a lidi, kteří měli hemeroidy a podobné věci, takže prostě klidně si to udlat si čaj a dát ho klidně do koupele. Asi bych tam nedával ten ranní, ale ten večerní klidně bych si ho dal do koupele a udlal si z něho normálně celotělovou koupel a krásně voňavou a na závěr bych se uměl naším moringovým jídlem. Ale jinak na ty záněty a na to všechno. Tableta moringy a čaj. Určitě skvělá věc. Medzi tými tabletkami treba koľko, jaké časové rozpätie? Hej, to ráno, jednu ráno, jednu večer, tak ráno, asi? Ráno. Ne, večer určitě ne. Jedna tableta ráno a vždy při jídle, souběžně s jídlem, ne před ani po, ale souběžně s jídlem a zajíst a ideálně, aby tam v tom stesnění bylo aspoň trochu tuku, protože máme tam vlastně velké dávky vitaminu A, D, E a K, a tyto vitamíny se rozpouští pouze v tucích. Takže aby došlo k dobrému střevání, tak zajít třeba lžičku. Stačí lžička jogurtu nebo něco takového a mírně zapít. Hlavně teda zajíst. No a druhou, až naběhnete na 2 tablety, tak někdo udává v rámci testování, že mu vyhovuje dávat 2 tablety ráno. No a jsou lidé, kteří udávají, že jejich tělo jim řeklo, že je pro ně výhodnější dát si jednu tabletu ráno a jednu během oběda. Večer určitě bych nedoporučoval, protože to budete naspídovaná jako myška a prostě byste třeba nespínkala. Dobré, Ja k tomu možno len doplním, že ja beriem 2 tablety, ale ja som si dávala tiež tú druhú na obed. Ale z tej obedňajšej tablety ja som bola do 3. v noci hore. Takže ja si dávam 2 ráno. Proste musíš to otestovať, ako to tvoje telo reaguje. Každé telo reaguje inak. Hej, niekomu vyhovuje ráno a na obed, niekomu ráno a večer, ale s tým by som nezačínala. Dobre? Dobre. Tomu buď čaj, alebo môžu sa aj bylinkové čaje, hej? Či len ten moringový? Bylinkové, ne. Čaj máte náš, nie? Áno, mám. Ona má ešte, myslím, Dobre. Ten čaj života náš, tak ten čaj môže... Ten je ideálny, super. Ten je ideálny, ten si môžeš robiť. Dobre, ďakujem. OK. Dobre, Janka Widerman sa hlási. Tak dobrý večer, neviem, jestli sa slyšíme. Áno.
Já se jenom omlouvám, že mám vyplou kameru, uspávám děti. Ale děkuju moc za slovo, já jsem se chtěla zeptat. Já teda ještě nemám vlastní zkušenost, čekám, až mi netrpělivě, až mi produkty přijdou, snad tento týden. A chtěla bych se zeptat na moji dceru, která je ve školkovém věku a má chronickou rýmu. Jaký pomoc mám vlastně objednaný ten malý čaj? Nevím, jestli je to ranní večerní, asi nějaký univerzální, ještě předtím, než byl ten ranní večerní a moringový tablety. Tak děkuju. Dal bych tam prostě dávkování u takového malo dítěte, bych asi začal půl tabletou, jo, při snídani, půl tabletu na snídaně a do školky malému dítěti bych nedával ranní čaj, dával bych jenom ten večerní a to by mělo úplně stačit. Prostě pravidelně dlouhodobě půl tablety, jo, ráno. Myslím, že to úplně bude stačit. A čaj. Večerní. Večerní je na uspání. Bylink, jo, který máme, tam je 8 úžasných, fantastických bylin, které obnovují kognitivní funkce mozku a cévní systém. Super, děkujeme. Danuška? Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Já bych jenom chtěla reagovat na Drahomírku, že se ptala na zánět močových cest. Já, než jsem vlastně vstoupila do Fénix klubu, tak jsem tímto problémem trpěla, hodně trpěla. A vlastně beru moringu a netrvalo dlouho, asi možná 4 dny, a moringa měla obrovský nástup, takže byla velká úleva. Normálně jsem začala chodit na malou stranu na záchod, přestaly mi bolesti a pokračuju v tom samozřejmě dál, takže nemusí se vůbec Drahomírka bát, že by to nezabralo, spíš naopak. No a pak mám ještě jednu recenzi, bohužel Irenka tady není, je vlastně z mojí top 5, tak minulý týden její maminka ošklivě spadla ze schodů, zlomila si rameno a otočila si ho o 180 stupňů. Okamžitě mi volala, Danuško, prosím tě, co mám dělat? Budu jí mít doma po operaci. Říkám, okamžitě objednej krém, samozřejmě i tablety, čaj. No nicméně teda krém přišel i čaj. Takže Irenka začala, jak maminku měla doma, mazat ruku, protože jí měla fialovou, modrou. Máme to i v recenzích vlastně na Telegramu, ty fotky. Do druhého dne ta ruka začala krásně světlat. Maminka byla nadšená, protože samozřejmě přestaly bolesti a opatrně to natírá i na to rameno, jak ho má vlastně zesforkovaný to po té operaci, protože oni to dneska nešijí, oni to svorkujou, takže kolem těch svorek úplně opatrně, protože vím, že Petr říkal, že k železným věcem ne, takže to jsem jí taky říkala. A maminka je teda obrovsky nadšená a přichází velká úleva, takže to je opravdu velikánská recenze. Děkuji. Skvěle, děkujeme. Dobré, Lucie? Ahojte, tak já mám novou recenzi na čaj a subuši. Mám ho, myslím, že druhý den ho piju, nebo třetí už, nevím. Malinko a vlastně, když jsem ho ochutnala poprvé u Peti, když jsem byla na návštěvě, tak jako jsem si říkala, tak tam ten možná vonil trochu líp, ale dobré, mi to připadalo jak, no prostě jinak než ten první čaj. Ale já jsem ještě ten den prostě na sobě cítila, že mi to prostě víc zapalo, že jsem jak kdyby víc ready. Víc ready v pohotovosti na určitý situace a nevím, jak to líp popsat teďka. Vstala jsem to vlastně už ještě teda na Telegram. A měla jsem ho teďka asi po třetí nebo po čtvrté a ono to prostě fakt funguje, jo. Mně to funguje v tom smyslu prostě, že mi to jakby víc pálí. Neumím to teďka jakby líp říct, zatím to testuju, ale už jenom z toho, že mám prostě tady ten pocit, tak prostě vím, že je to pravda, je to bomba prostě, je to úžasný. Fakt doporučuju. Ještě těším se na to zhubnutí teda, jo. To se těším a já. Já bych to popsal tak, že někdy člověk mívá takový pocit, že má oddělanou hlavu a teď ta polívka plná různých myšlenek se takhle točí a furt mu někdo míchá. A po vypití toho čaje, jako kdyby tam třískl granát a ty myšlenky se všechny krásně uspořádaly a člověk si může snáze sáhnout pro tu konkrétní a prostě umí se rychleji zasoustředit, skoncentrovat
a systematičtěji lépe vlastně pracovat. Aspoň u mě to takhle funguje. Ano, ta máčka jak kdyby s tam úplně zmizí a zůstane tam jenom to, co tam má být. Výborné. Skvěle, děkujeme. Amálko. Dobrý večer, já vás všichni zdravím. Já jsem teď nedávno 2-3 dny byla u doktora na tlak. Jo, chodím k lékaři prostě srdečnímu na tlak vždycky jednou za 3 měsíce. No a teď mě změřil tlak a měla jsem 138 na 86. A říkám mu, no pane doktore, víte, já teď jím už 5. měsíc moringu. Tak si myslím, že to má taky trošku nějaký vliv a on mi říká, ano, to tam napíšeme. Tak mě to tam napsal, no ale jeste půlku prášku dál, mě říkal. Tak. Pan doktor se s tím jaksi, mě už jako lepší, mě dobře už a cítím se taky dobře a pan doktor to jaksi tak kurde tě nevidí. Jo, a když si změřím tlak ráno, tak mám třeba 130 na 60 na 70, spíš bych řekla, že nižší, jo, trošku, ale nevím. Tak uvidíme, co to přinese dál. No, další lékařská zpráva s moringou. Co chceme? No, určitě, no však on to tam taky napsal. Budeme jich zběrat ty papíry. Tak. Tak jo. Andrejko. Ahojte, pekný večer. Tak asi ja som na Facebook dávala moju správu z imunológie, čo sa týka tablet a teda užívania mojho už v podstate 7 mesiac. A mne tá imunita v podstate vyšla na tých výsledkoch úplne bravúrne, všetko výborné. Akurát tam boli v dvoch nejaké malé odchylky, že 0,04 a jedna bola, že 0,06, takže zanedbateľné. Mala som úplne úžasné výsledky. Ja som išla tej imunologičke skrz ten môj herpes, lebo moje kamarátky, aj doktorky, čo mám kamarátky, takže už chod tej imunologičke, lebo ten herpes máš a robíš všetko možné, užíváš tie prírodné produkty a nič ti to nepomáha. A imunologička, a Malko, počúvaj, ona mi povedala, no, Andrejka, máte bimnikavce výsledky, ja naozaj nevidím dôvod, aby ste chodili do mojej ambulancie, kde sa platí, lebo to sú platí, ja som išla také, čo sa platí. A jedine by som odporúčila, že keby náhodou sa vám vyhodil herpes, tak pridajte si k tej moringe lizín. Ale hovorím však, konzultujte si to, keď potrebujete, ale ja odporúčam aj ten lizín. Takže ja som odchádzala od doktorky s tým, že som jej nechala letačiky o moringe. Povedala, ona mi aj do správy napísala, nadalej užívajte liečbu moringa, bambucké maslo s moringovým olejom, lebo tým si to potieram. A lekárka to tam normálne napísala, chápete? Že ona videla, že naozaj nemá čo mi liečiť. Ja nemôžem ísť ani na žiadnu penku, lebo mne nič není. Jedine by mi mohlo byť niečo na hlavu, ale to zatiaľ som nikdy neriešila. A ďalšia vec, čo sa týka toho čaju, ja ho tiež pijem teraz tretie ráno som ho pila. Môžem povedať, že včera som mala stav v robote taký, že no, kolegyne mi prekvapili, také ma prekvapili, ale tak, ako by som povedala, že nepríjemne. A môžem povedať, že ma to tak vykolajilo, že som nevedela reagovať. Bolo mi do plaču a potom som si to rozobrala v hlave, potom som to komunikovala aj s Karin, potom som to komunikovala aj s maminou a sa mi to nejak upratalo v hlave. A dneska som išla do roboty s tým, že nás nedogoňať, som si povedala. Akože, chápete? Že proste nemôžem nikomu vyvrátiť ich názor. Ja ich ani vyvrácať nebudem. Ja mám svoju pravdu. Ja si idem svoje. Ja sa snažím robiť robotu najlepšie, ako viem. Budem ju robiť ešte lepšie, tak aby nemali tie nejaké komenty. A dneska bol ďalšia etapa ich v podstate, akože ma chcú ochrániť, aby som si dávala pozor. A to som im povedala, že čo vy riešite?
Hovorím, na čo to riešite? Úplne som bola kľudná, babi a chalani. Úplne som bola kľudná, vôbec som sa nenechala vyhodiť z konceptu, ale normálne, počúvajte ma, normálne môj šiestý zmysel funguje fakt neskutočne. Išli spolu na obed dve kolegyne, ktoré v živote na obede spolu neboli. Tak som vedela, že som hlavnou témou ja. Takže chlapci a dievčatá, deje sa niečo. Už si všimli niektoré veci a proste už idú po mne jak po údenom. Andrejka je divná. Ona je divná. Ona sa mení. A to sa im nepáči. Takže vám poviem, že naše produkty sú super a ja nikoho nebudem presviečať o tom, že sú super. Ja o tom viem. Vy všetci o tom viete, čo sme tu. Vieme, prečo to užívame. Ja nepotrebujem nikomu dokazovať, že my sme super. A ani nikomu nebudem nikdy dokazovať. Ako ja vám poviem, že dneska som tak nasratá, ale ja si idem svoje, ja som to aj mojej mame povedala, prepáčte, že nerobím prezentáciu na výrobky, ale ide o tom, že normálne, akože naozaj sa zbierajú ľudia okolo vás, asi máte to možno podobne, že ktorí vás sú normálne, akože vás chcú ochraňovať. Nerobte veci, ktoré akože, aby ti to neublížilo, aby ti neviem čo, aby si nenaletela. Andriko, to je úplně normální, protože okolo nás všichni lidé, oni nechápou, jak v dnešní době může být někdo free, v pohodě, usměvavý a spokojený. A lidem to vadí na okolí. A pokud si někdo všímá toho, že je někdo takhle v pohodě, tak seš prostě divná. No, mě bylo, víš, co byla sranda, že včera mi povedali, že jsem není v pohodě, že jsem nějaká, že či mám nějaký problém. A ja som tak na nich kúkala, ja, že tak teraz ste ma dostali. Ale to bola podľa mňa príprava na to, čo mi chceli dneska povedať. Mne to úplne teraz mi to tak, akože tak sa mi to spojilo, že neuveriteľné, že ako ťa ľudia vnímajú. Lebo ako ja vám poviem tak, že ja sa vnímam ako človek, ktorý verí v dobro ľudí. Ja som nikdy hľadám v ľuďoch dobro. Ja proste nikdy som nehľadala niečo zlé. A toto nazývajú niektorí ľudia, že som naivná, že som blbá, že sa nechám napaliť cudzími, ako takýmito ľuďmi, ktorí ako manipulujú s inými. A akože fakt neuveriteľne ma to ako tak nasralo, lebo ja v tom, že aká som, ja sa tým som pyšná na to, že som empatická, že mám súcit s ľuďmi, že hľadám v ľuďoch dobro, že verím v ľuďom a nejsom negatív, sa snažím nebyť negatívna, skôr fakt hľadať tie dobré veci v tých ľuďoch. Takže ja som v tomto projekte preto, že ja som to našla u Petra a všetci mi môžu oblízať doslova, neviem čo, nechcem povedať, že niekto je nejaký podvodník, jak mi tu podsúvajú. Akože tak vám poviem, že každý sme si strojcom svojho šťastia a každý si vyberáme cestu. A my sme si ju vybrali, si myslím. Takže ako možno mi viete čo. Ja nepotrebujem nikomu nič dokazovať. Ja si budem ísť svojou cestou a nebudem ma nikto ovplyvňovať. Aj keď ma chcú úplne, cítim z nich, že ma chcú úplne tak zatriasť, aby som sa spamätala. Moja, buď tu, nemôžeš ona byť iná, alebo čo. No, ty už jediné potrebuješ odtiaľ vypadnúť z tej roboty. To už je jediné. A no a však to potom budem ďalej rozoberať. Len prepáčte, musela som si tak vyliať nejakú takú emociu. Dúfam, že som vás tým neobťažovala, ale potrebovala som to povedať vám. A výrobky sú, produkty sú výborné. A nech mi vypráva niekto, že moringa je jedna, aká, všetky moringy sú rovnaké. No prdlaj z makový, nie sú všetky rovnaké, my to sami vieme, že nie sú rovnaké. Máme to testované, ale ja to fakt už nebudem nikomu. Ja o tom nikomu v robote nebudem nič hovoriť. A je to moja súkromná vec, že ja užívam to, čo užívam. A som tam, kde som. Takže prepáčte, že som to trošku... Vítaj v klube. Že som to tak inak poňala, ale ja to budem naďalej užívať. Mne, môžem povedať, ten čaj je naozaj trošku inej chuti, ten ranný, ale
cítim, dneska som sa cítila taká lepšie, akože môžem povedať, že mi to tak aj pálilo, aj som sa snažila, že som, mám pocit, že som aj trošku viacej niečo stihla porobiť, čo zvyčajne nestihnem. A večer si dávam ešte náš klasický čaj života, ten ma pekne uspí a je to super. A poviem vám, že nástrahy sú všade, ale treba odolať a nedať sa. Takže tak, pekný večer všetkým. Perfektné. Dobre, Jarka sa hlási. Takže ahojte všetci. No ja neviem, ja asi začnem s takou smutnou správou. Peťo asi tuší, o čom chcem povedať. Za mesiac užívania moringy som zhodila 4 kilo. Perfektné. Ako fakt, nechutí mi až toľko jesť. Zjem, tie porcie si rozdelím na viacero časti. Hej, takže akože, ja som z toho tiež sama nadšená, lebo ja mám obrovský problém. Pribrať priberem, fú, aj zo vzduchu, ako sa povie, ale zhodiť, že wow. Sama sebe som prekvapená. No a ešte také ďalšie plus na tú moringu. Pred nedávnom som tá sama hecla, vystúpila z tej komfortnej zóny a išla som sama do lesa. Z hodinovej prechádzky boli 3 hodiny, keďže samozrejme Jarka no musí zablúdiť, hej. Jarka v lese nikdy nebola. Áno, hej, takže, ale ja som nemala svalovicu, hej. Ďalšia vec, čo už bolo povedaná, čo sa týka krvného tlaku. Áno, je potrebné ďalej brať tú polku tabletky, ak pán kardiolog povedal. U mňa je to isté, ako berie mesiac moringu. Z 2 tabletiek ráno večer som len na polovičke a to len skrz toho dôvodu, aby sa tie naše cievy naučené na tú chémiu nezošokovali, hej, a aby to sa ten organizmus pomaličky pripravoval na to, že to ide dobrým smerom. Musíš, prosím tě, Jarmilko, uvést, protože tady spoustu nových lidí, že to říkáš jako osoba orodovaná, co je tvoje profese? Ano, čo já jako zdravotná sestra strašně nerada chodím po kolegoch, po lekároch a kolegyniach, sestričkách, hej, takže ano, som sama z toho a já prekvapená, že wow, hej, a to bol taký veľký impuls, prečo som sa dala na túto cestu vybočenia, lebo som to dneska počula, dokonca od lekára, lebo mne tie chemické lieky nezaberajú. Takže hovorím, no nič, musím zo sebou niečo robiť. A takisto aj tie afirmácie, mňa táto poznámka od lekára, ja som sa na ňoho usmiela. Hovorím, ako dobrý pán doktor, však akože ty vieš, ale ja viem, čo cítim, viem, ako sa cítim, viem, čo mi pomáha, viem, že toto mi nepomáhalo, toto mi pomáha, tak čo by som to znovu mala nechať, akože mala sa zaradiť medzi ostatných, keď tam nechcem patriť. Takže tak. Kvinkrem. Karinka, ja neviem, my asi skončíme na odvykačke v Pezinku. Takisto aj teraz som sa mazala. Včera som zistila, že mám komára na byte. No, tak asi scipnú hladom, lebo ako hej, super. Sa mi nejak vyhýbal. Nie som doštípaná, čo u mňa reakcie na komárie štipance alebo celkovo od hmyzu boli také, že neskutočné, že veľké opuchy. No, pijem večerný čaj, v piatok ide ďalšia objednávka na ranný čaj, lebo keďže som sa dala na staré kolena na školu vysokú, aby mi to trošku lepšie pálilo, som povedala aj spolužiačkám, že až v piatok nespravím skúšku, tak sa na školu vyprdnem. Takže možno, že sa Peťo naplnia tvoje slova, že na čo mi je ten papier, no uvidím, no. Takže ja som spokojná na 1000000%.
odporúčam každému, kto je tu nový, kto ešte nemá skúsenosti, kto sa chce nechať inšpirovať. Áno, sme jedna veľká rodina, ktorá si pomáhame, ktorá sa podporujeme a som veľmi šťastná, že som tu. Výborne, ďakujem. Dobre, Michal sa hlási. Mikrofón. Dobre. No, už je to dobré? Áno, áno, teraz áno. Ještě jednou dobrý večer, já se to teprve učím tady ovládat toto. Já bych se jenom chtěl zeptat, nebo tak říct něco ohledně mojho zdravotního stavu. Jsem očkovaný proti covidu, sice nechtěl jsem, ale kvůli cestě na Slovensko jsem se musel, nakonec jsme nejeli, že? Takže taký paradox, že jsem se zbytečně nechal očkovat. No a po tom očkování během měsíce trombóza, obou strany zápal plic, z embolí, týden v nemocnici. No a od té doby problémy. Bral jsem kortikoida, všelijaký prášky, toto. Mám rozlašený metabolismus, spaní špatný, vysoký tlak, přibral jsem jak hrom. No takže myslím, že budu takový pokusný ten, jak bych to řekl, věřím tomu, že tablety Moringy, který jsem si objednal, že mi pomůžu. Tady s tím mojím zdravotním stavem. Tak nevím, co by se na to dalo tak říct. Jdeme slyšet? Ano, je slyšet. Co se týká toho očkování a tady těch věcí, no, to je důsledek očkování. No, právě, že no. A jako mám ale dobrou zprávu, ta Moringa to umí ve velkém, ale chce to čas. Ale umí to ve velkém stáhnout a vytáhnout z těla ven. Je to dokonalý sorbent, který umí vytáhnout i těžké kovy. Takže a ono očkování na COVID-19 byl o těžkých kovech a bylo to o látkách, které ovlivňují naše DNA. A jelikož Moringa jako taková obnovuje i DNA, tak, ale je to o čase. Jo, je to prostě vydržet. To znamená začít, držet a vydržet. Určitě tam budou procesy, které budou velmi nepříjemné. Určitě tam budou nějaké zpětné rázové vlny, kdy to tělo takzvaně ti to dá vyžrat za to, co jsi mu udělal. Ale pokud vydržíš, tak já si myslím, že to bude super. Takže rozhodně bych najel na Moringu a na čaj. V tom případě ranní i večerní, pokud teda s tím chceš něco dělat. Jo. Pak budu dál informovat, jaký to má výsledky. Dobré, skvelé. Já prečítám trochu z četu. Ahojte, ranný čaj sa pije na lačno. Jak pijete ranný čaj? Na lačno. Lucinka, nalačno. Ja som si dala chlebík predtým trošku, lebo ja musím niečo zjesť a potom pijem čaj. Tak som zvyknutá. Ja u neho snídam, takže ja si ho dávam na snídaní. Takže každý, jak mu to bude vychutnat a každý, jak mu to bude vyhovovat večerní, ale ne s jídlem. Večerní si fakt dejte tak těch 10-15 minut předtím, než jdete spát. A jak už ucítíte, že hlavička pěkně vypíná, tak rychle do postilky a pěkně spinkat, jo? Bez večerníčku. Dobré. Irenka píše, já musím napsat, že jsem měla pořád takový těžký nohy a dneska jsem si uvědomila, že mám nohy, jako by nic nevážily. Úžasný pocit, děkuji za to. Od února pocit těžkých nohou. To je február, hej? Skvěle. Dobré, děkujeme. Koho tu máme? Ivanka se hlásí. No, já bych chtěla, já tablety už užívám zhruba víc jak měsíc a já jsem kdysi užívala hodně, jsem měla strašně bolesti zad. Jsem se nemohla ani pohnout, ani prostě nic. Tak všechny kortikoidy, obstřiky a nevím co všechno. Teď mě dali v poslední době opiáty. Dvakrát denně jednu.
od té doby, co užívám teďkom ty tabletky, tak už neužívám vůbec nic jiného, jenom tu tabletku, všechny léky, co jsem měla, tak prostě neužívám vůbec nic, jenom tady ty tabletky. A krém taky už užívám nějakou tu chvilku. Včera se mi udělala modřina na koleně, ani nevím jak, strašná, prostě hrčá, tvrdá, všechno. Tak jsem si to okamžitě namazala. Dneska ráno po tím ani památky. Takže jako úplně super. Používám samozřejmě i na více jako použití samozřejmě. Ale a čaj jsem teď, co jsem si objednala teď na školení, tak ho teprve teď začínám testovat, tak uvidíme. Takže potom později dám zase vědět něco. Výborně, taky je nás viac teraz, že? Všetci jsme chceli čaj a všetci chceme chudnout, že? Michalovi dořeknu a k ostatním, ono to platí plošně na všechny. Pokud berete jakékoliv léky, které jsou na principu kortikoidů, tak pokud chcete opravdu něco s tím dělat, tak všechny tady ty sračky prosím vás vyhoďte. Jo, prostě dnešním dnem konec a prostě kortikoidy přestaňte brát. Použijte si Queen krém, pokud vás něco svědí, pokud máte něco, co musíte řešit prostě povrchově, použijte si Queen krém, je to přírodní, je to analgetikum, tlumí to bolesti, tlumí to svědění a reference, které máme v řádech minut, jde vidět, jak Queen krém umí potlačovat modřiny, otoky, puchýře, popáleniny, de facto i otevřené rány, takže kortikoidy pryč. Jo, kortikoidy vám jen zkomplikují zdravotní stav a nic vám nevyřeší. Kortikoid je pouze zvon, kterým vám ucpe váš záchod. Prostě zatlačíte veškeré odpady hlouby do tkání. To není řešení. Vy to potřebujete dostat z těla ven, ne to zarvat do hlubokých tkání a do DNA. Super. Danuška? No, já mám ještě jednu recenzi, protože jsem se teďkom o víkendu sešla s Amálkou v Praze, protože jsme se chtěli osobně potkat a ona přivezla sebou čaj. Takže jsme si dali, nebo já teda poprvý jsem ochutnala čaj, dali jsme si ho večer před spaním a obě dvě opravdu jsme usnuli jako mimina. Já jsem úplně cítila, jak mi těžkne hlava, jak mi odcházejí všechny myšlenky. Jo, prostě říkala jsem si, já jsem tam někde na moři. Jo, prostě. Takže jsem usnula a Málka taky a ráno úplně jak znovu zrozená. Takže tohle byla moje první zkušenost s čajem. Krásné. Jarka se ještě hlásí? Ano, já trošku na Peťa budem reagovat ohledom těch kortikoidů. Kortikoidy jsou pekné svinstvo, s kortikoidmi vysádzať pomaly, postupně. Oni jsou fakt také hnusné, že narobí to ještě větší šarapatu, takže pomaly, postupně, hej, znižovat tu dávku a ono to potom půjde i bez těch kortikoidů. Len toľko jsem chcela. Ďakujem. Super. Janka? Krásný dobrý večer všem prajem. No, u mě je zkušenosti velmi veľa. Užívám moringu, krém, queen, čaj, ten prvý, cirka necelých 6 mesiacov. Výsledky a priebehy neuveriteľné. Nie len u mě, ale aj u mojich zvieratiek. To nebudem všetko opakovať, pretože to je možné všetko dohľadať a vypočuť si. Teraz začala som testovať čaj, chcela som ranný, ale asi sa to nemalo diať. Prišiel mi večerný, takže halt, začala som večerný. A keď som tam videla čaj života, hovorím si, a ako to, že je čaj života a nie asubuki? No, tak ja neviem, no, tak asi budem mať užívať tento. Otvorila som ho, urobila som si, že teda na večer. Zvláštne je, mám pocit, že ako keby tam bolo čili paprička, normálne ma páli v puse, mám pálivý pocit, hej, to je zaujímavé. Tak si hovorím, no tak, prosím. Dávaš si ho moc. Nie, ty povedal, že jednu lyžičku a ja si nedávam ani jednu lyžičku, ja si dávam polovičku umelej. Hej, umelou lyžičku mám, ktorú mám fakt mini a tu si dávam. A nie je vôbec silný, dávam si to cirka do deci. Ale to nevadí. Tak si hovorím, super, cítim čili, budem spalovať tuky. Hej.
ale je zaujímavé, že mě vôbec nepôsobí na spanie. Ale vôbec. A nedávam si to naozaj nie až večer, pretože to som si urobila raz a ja som do druhej nemohla vôbec spať. Mne sa honili všetky možné myšlienky, potom som zaspala na chvíľku a mala som také hrozné sny. Hovorím si, no čo sa tu deje. Takže teraz som si ho urobila o 5, ako čaj o 5. Cítim sa výborne, ale spánok vôbec nie je. Takže zaujímavé. Uvidím, budem testovať. Ale ja som už neposlal čaj asubuši ranní, ani večerní. Ja som ti tobie, pretože ty z mňa prosila, že chceš pro pejsky, ano. Aby to mohlo byť pískové, tak som ti poslal ešte poslední várku toho klasického čaje života. Áno. Aha. Práve si hovorím, si povedala sama, že máš čaj života. No, čaj života sa dáva hrášok, preto ťa to štípe. Aha, no vidíš, to takto, pretože ja ten ešte pôvodný mám, ale tak to nevadí, však zužitkuje sa. Dobre, no, ale psíkom, pretože áno, preto máš štípe takým pánom, ale ja zase to, čo vyluhujem, tak im dávam do krmenia. A zasiňajú sa mi tiež zase zvláštne čistiť. Takže je to úžasné, pôsobí to na ne. No a pretože som ešte si potrebovala doliečiť tú diasň, ktorú som mala s tým veľkým zápalom a nemala som týždeň moringu, tak som si nasadila dve tabletky od sobota a poviem pravdu, ja sa cítim úplne fantasticky. Ja normálne lietam. A to, čo som ja mala, ako spomínala Ivanka, že problémy s chrbátom, ja som mala 40 rokov veľké problémy. Po smrti manžela som mala psychosomatický blok, ja som nemohla vôbec chodiť, dobrý pol roka a trvalo to veľmi dlho. Ja som chodila ohnutá, pretože som sa bála, či nebudem mať aj skoliózu, pretože ma to vôbec nepustilo do rovnej, ako do rovného postoja. No a teraz... Ja chodím do lesa, ja chodím v pohode, ja chodím vyrovnaná a vnímam, že tá bolesť je fakt už veľmi, veľmi mierna. Takže som za to nesmierne vďačná. Nesmierne a ďakujem veľmi pekne za to. Ďakujeme. Pozerám, čo tu Irenka píše. Dneska som byla u kamarátky a tá by mohla delať tu FBI. To jen tak mimo, ale četla niekde, že je to léčba 3. tisíciletí. Celkom nechápem, ale dobre. Je to prírodní, to znamená, že moringa je... Ja aj tak, že o tej moringe, a okej, okay, aha, dobre. Dobre. 3. tisíciletí. Dobre. Dobre, máme okay, ešte... Dneska žiadna referencia nebyla na... Na mydlo. Na mydlo. No lebo všetci čajujeme, všetci sme zvedaví, kedy začnú tie tukové vankúše padať z toho brucha, tam z tých zadných kufrov a tak, no, tak čo? Ešte môžem s dovolením jednu, ano. Mi prišla na rozum, tej mojej Fenke, ktorá mala veľký problém s tou kožičkou, tak úprimne poviem, jej sa to pak lepší zo dňa na deň. Ja som nesmierne vďačná a ja som si urobila vlastne čaj, odvar, ja som dala do toho rozmarín a dala som do toho tú modrú, čo to je na spánok. Levandula? Levandulu, áno. A poviem pravdu, úžasné, nemusím ju vôbec kúpať, samozrejme tá kožička tým, že sa obnovuje stále, tak jej to len nejakým spôsobom vyčistím, vyšúcham nejakou tou handričkou, hej, aby jej to proste nesvrbelo, aby sa to neukosovala. Ale teším sa veľmi na mydlo, aby som jej urobil normálne zábal do toho a prisahám Bohu, ona mi začala naberať váhu, čo mala voľakedy dávno 6 kilo, zchudla na 4 kilo a dneska má 4,60, takže som vďačná, že mi začala naberať váhu. Skvelé. Dobre, Pavlíku, teba sme dnes ešte nepočuli. Dobrý večer, zdravím vás. Takže já bych chtěl malinko k tomu mýdlu. Mýdlo jsem si oblíbil s tím, že ho používám na svoji nejvyšší část hlavy. Myslím si, že jste si všimli teď v sobotu, že mi tam začalo něco rašit, že mi to tam houstne, tak se těším, že za takový půl rok už budu mít přehazovačku.
Jinak chtěl bych ještě druhou zkušenost, kterou jsem teď začal. Jak mám krém, tak jsem si ho začal mazat na části pod očima, které souvisí s ledvinama a s plícema, protože ještě zatím u mě probíhá ten proces toho dočisťování, ale vím, že ty ledviny jsou velmi důležité a vidím, že se mi velmi zlepšil vlastně ten design pod těmi očemi, že už tam nejsou takové hluboké vrásky a takové váčky, takže to bude všechno souviset dohromady. No a třetí záležitost, začala jsem pít ranní čaj, teďkon vlastně po sobotě, a ten proces toho vykašlávání se zjemnil, už to není takové, jako bych trhal plátno, už je to jenom takové chrastění papírem, tak je to příjemnější. Děkuji. Krásné. Tuším, všetci jsme si odnesli, alebo teda skoro všetci jsme si odnesli ten čaj. Možno preto Peťko ho musel robiť tak moc, že keď každý chcel čaj, potom má problémy s nosom a s dýchaním, so sliznicami. Dobre, co by ste prosím doporučil na vypadávanie vlasu po vysazení antikoncepce? Tak tady sme teď slyšeli referenci Pavlíka, používal mýdlo a v kombinaci s naším Queen krémem super, bomba. Koho máme? Janka sa hlásí. Jani? Tak ahojte, hezký večer. Já teda jsem si v sobotu odvezla mýdlo a musím opravdu pozdílet naprosto, naprosto pro mě bombastickou zkušenost. Já mám šíleně jemný vlasy. Takže jako vždycky musím, že jo, tu židlo, lak na vlasy, všechno, i když tu chemii nesnáším, jo. A mě teda překvapilo, protože já už si... Možná je to tím, já si už hodně dlouho nemiju vlasy klasickýma šamponama z drogerie. Používala jsem různé takové varianty, aby to nebylo úplně chemický. A mě to mýdlo úplně na poprvé hnedka pěnilo. Takže jsem umyla jednou, umyla jsem po druhý a ty vlasy byly takový strašně jakoby těžký, úplně říkám, ježiš, to nejsou moje vlasy. Jo. Tak jsem to spláchla, jako říkám, nebudu spláchovat až zbytečně moc, ať tam něco zbyde. Vyfénovala jsem. Bez tužidla, bez ničeho. A já jsem si říkala, to není možný, to nejsou prostě vůbec moje vlasy. Jakoby jsou těžší a i přesto, že jsou těžší, tak jsou takový jakože mohutnější. Ten udělají objem. Objem. A umývala jsem si je v neděli večer a běžně už si musím tak druhý, třetí den mít vlasy znova. Nemusím. Normálně jsem opravdu mile, opravdu velmi mile překvapená a můžu všem jenom doporučit. A věřím tomu, že i na to padání vlasů, jak se paní ptala, že bude skvělý tady s tímhletím vším v kombinaci s tabletkama. A ještě to teda prokládám sprejem, který jsem si taky odvezla a ten je taky perfektní. Takže jsem za mýdlo moc ráda. A všem doporučuju. Skvělé. Dobré, Lucie? Jani, tak já jsem úplně mega ráda, že konečně má někdo podobnou recenzi jak já na to mýdlo, protože já mám taky tak jemný vlasy a vlastně zažila jsem úplně přesně to stejné, co popisuješ ty. Takže high five. Taky vlastně poprvé, když jsem si s tím umyla vlasy, tak už ve sprše, když jsem si takhle kdyby vytláčela jemně s tamatou vodu, tak jsem prostě cítila, že ty vlasy jsou těžší a že se prostě napily těch olejů. No a potom vlastně, když jsem si tu hlavu usušila, tak nějak jako napřírodno, tak jsem si všimla, že mám vlastně zpátky nadefinované vlny, protože já mám hodně, tady tu vrchní vrstvu vlasů mám za prvé šedivou, takže mrtvou a suchou. Takže ty vlasy, oni mají tvar jako klikatá zmije, protože jsou vlastně mrtví, už nemají ty vitamíny. No a to mýdlo vlastně způsobuje, a ty oleje v něm, když vlastně něco namočíte, pak na to dáte olej, že? Tak to mýdlo vlastně způsobuje to, že jim se prostě nějak, oni se tak nějak napijou, vyživí a opravdu se vám ty vlny prostě zpátky nadefinují. Takže super, boží, to jsme dvě. No, já si myslím, že za to mýdlo jsme vděčné všetky. Všetky, lebo fakt ty vlasy jsou úplně, úplně jiné. Janka, ještě si něco chcela, či? To byl už jenom omyl. Dobře, dobře.
A to se máte na co těšit na Black Friday ohledně mýdla. No, nic nevíme, no. To je překvapení. Překvapkaně. Dobré. Máme ještě někdo něco? Tak, myslím si, že dnes to ukončíme. Či? Ještě se hlásíš? Povedz teraz rychlo, lebo to skončím. Dobro, Lucie. Mikrofon. Ano. Díky. Aha. Já jsem chtěla říct jenom ještě tak na pokošku, jo, skrz tablety. Já už beru tablety asi, já furt říkám 3 měsíce, že se fakt zdáš, to jsou 3 měsíce. Tak vlastně po těch tabletách, já vlastně piju i čaj, mám 2 čaje, 2 druhy, mám tablety, mám Queen, mám tady i spray, jo, mám všechno vlastně. Tak prostě mám takovou recenzi jako od přítele i od kamarádky, když mě hladila prostě, tak jakože ne, že bychom byli lesbičky, to nejsme, ale když mě hladila, tak mi řekla prostě, co máš s tou kůži, ty máš prostě úplně jako jemnou, úplně hladší, to mi říkal i přítel, ta pokožka prostě na dotyk je, fakt je hladší, je mladší, já si troufám říct třeba o, nevím, o 5-10 let, je taková vyživená, hydratovaná, prostě i hezčí. Jo, tak to si myslím, že je s tím dalším užíváním tablet, že to vlastně vidíte na sobě nejenom na jiných věcech, ale přímo i jako zvenku fyzicky, což je úžasný. To jsem chtěla říct. Ono se to tak sklbuje spolu zvonku aj znútra a to tělo sa, myslím, poďakuje úplně každé. Či ženské, či mužské, či mladé, či staršie, všetci máme výborné skúsenosti. Dobre. Já mám takový postřeh ze sauny, protože chodím teď už, co se uchladilo, tak chodím jednou týdně saunovat. A dneska, až dneska, mi to tak nějak trochu začalo docvakávat, protože dneska byla plná sauna. A sedělo nás tam 16 chlapů, někdo tlustší, někdo tenčí, no prostě bylo tam hodně plno. Ale co bylo velmi zajímavé, já jsem vešel dovnitř a pravděpodobně přisuzuju to teda tomu, že se umývám mýdlem a to, že jim už velmi dlouho teda morningové tablety a že to tělo má úplně jinak, pracuje i s teplotou, jak na akumulování tepla, tak i vlastně tím to vyčišťování se a pocení, kdy všichni ostatní, kteří tam byli, tak jsem měl pocit, jako jiný pot, zaprvé smrděli, já jsem nesmrděl, což bylo divný, a že ten pot je takový jako kdyby čistší, jo? Protože jako chodím teda každý týden, ale prostě jako by spíš čistá voda. A i ta teplota, která byla, tak ta intenzita toho pocení u mě byla taková velmi příjemná, rovnoměrná a prohřálo mě to pokožku a podkoží jako takové, jo. Užívám si tu saunu daleko víc než v minulých letech. Já se teda saunu velmi rád, ale tohle změna. A když jsem se díval na ostatní chlapy, tak vydrželi i daleko méně, museli odcházet častěji z té sauny. Já jsem vydržel dneska 5 kuleček po 15 minutách a nádherně jsem se vypotil. Fantazie. No, možno k tomu poteniu. Ja si spomínam na začiatku, keď som začala užívať tú moringu, tak ten pot bol iný. A to je presne to, to aj s Peťom sme sa vtedy zhodli, že on tak inak voňal. Hej, lebo to telo sa detoxikovalo. Jednak, že to bolo v lete, ale to s tým nemá nič spoločné. Proste viac som, jak to povedať, zapáchala. Hej, proste to telo sa detoxikuje, tie látky sa dostávajú preč. Takže potom už keď sám sebe človek smrdí, tak to proste zistíte, že to nie je v poriadku. Lebo väčšinou sa sami necítime, že? No niekto druhý musí povedať, že ty, že niečo sa deje. Hej? Takže áno, ten detox je celkovo aj cez kožu, čo je normálne. Ale tiež je to zase pár dní, ktoré odznejú. A možno to tak nemajú všetci, ja som to tak mala. Dobrá, jinak super, Queen Cream. To je úžasný deodorant, který pohltí veškerý pach, takže pokud máte problémy s pocením z podpaží a máte pocit, že je jako tam jakože hruza, tak když si dáte Queen Cream, tak vám vydrží celý den, nádherně celý den pohlcuje pachy, což je teda za mě fantastická věc. Ano, Luci, co jsi chcela ještě? Díky, já ještě tak jenom v rychlosti
Mimochodem, ještě než to řeknu s tím Quinkernem, souhlasím, to mám otestovaný, jako deodorant, to působí prostě jako antiperspirant, jo, nejenom jako, že se něčím navoňáte, ale že fakt tam prostě máte sucho a nic nejde cítit. Ale chtěla jsem říct k tomu potu, že já tím procházím zrovna teď, tím, že, protože mi to řekl Peťa a ještě mi to řekl i přítel, že nějak jako smrdím, že prostě jdu cítit nějak jinak. A vlastně to nastalo to asi po dvou zhruba týdnech, potom, co jsem začala brát vlastně dvě tablety ráno, jo, takže to tělo dostalo vyšší nárazovou prostě vlnu těch vitaminů a nevím teda, jestli jdu ještě cítit, musím se zeptat, protože já to jakdyby necítím, jo, a doufám, že to teda brzo přejde, no. To je přesně to, no. Dobré. Děkujeme. Všetkým vám srdečně ďakujem za to, že ste sa zapojili, za to, že ste prišli.